je ráno, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 13. ledna a od mikrofonu vás za společnost x Brokers zdraví Jaroslav Brichta. Tak včerejší sánce na finančních trzích byla především o tady tomhle tom grafu, což je inflace ve Spojených státech, která meziročně rostla o 7%, což je teda nejvyšší tempo růstu od roku 1982, s tím, že ta jádrová inflace rostla na 5,5%, a 5,45%. Když to zaokrohlíme, tak 5,5. No, uh, inflace sice roste, každopádně ty výsledky byly plus minus podle očekávání. Uh, ta, ta celková inflace byla přesně podle koncenzu, ta jádrová byla desetinku na, to, ale tam, vzhledem tomu zaokrouhlení, to je v podstatě celkem jedno. Takže dá se říci, že jsme se trefili do toho koncenzu, což možná trh ve finále vnímal alespoň trochu chvilku lehce pozitivně, už jenom z toho důvodu, že. Konečně jsme se do toho koncensu trefili, konečně jsme ho nějak jako výrazně překonali. Přestože samozřejmě ten růst zatím pokračuje, ale snad zpomaluje, uvidíme v těch nadcházících měsících. Ta reakce na trzích byla, řekněme, docela zajímavá, byla možná lehce pozitivní v tom smyslu risk on efektu, alespoň ta prvotní reakce, viděli jsme to, že Akcie šly lehce nahoru, techy šly nahoru, krypto šlo nahoru, výnosy dluhopisů mírně dolů. E, tohle je možná jako tak indikativní e, tomu, co by se eventuálně mohlo na tom trhu dít, pokud by ta inflace začala trošku klesat. E, ideálně pokud by prostě začala podstřelovat ten koncenzus. Bylo by to něco, co by pravděpodobně těm akcím a těm rizikovějším aktivům mohlo pomáhat z toho důvodu, e, že bychom nebyli, že by, že, že by bylo najednou trhu zřejmé, nebo začal, začal, se tedy domnívat, že to utahování nemusí být tak agresivní. Takže ta reakce byla velmi vlažná, ale dostali vlastně jsme takový náhled na to, co by se mohlo na tom trhu, kdyby ta inflace začala trošičku klesat, nebo prostě začala postřelovat ten koncenzus analytiků. No, celkově, když se podíváme na ty tady za tak sp 500 nějaký 3 desetiny v plusu, Nasdaq nějaké v desetinky, Dow desetinku, Evropa nám rostla trochu, víc, trochu více, o nějakých 4, 8, v případě těch notivých indexů. Takže žádná divočina na těch trzích, ale minimálně jsme zastavili ten, ten propad z toho, z toho minulého týdne prozatím teda výnosy relativně stabilní nakonec minus, minus 1,73% u těch desetiletých splatností tady se nic zásadního v tomto ohledu nemění a když se ještě podíváme na ty akcie sektorově, tak S&P 500 nějak, v tom S&P 500 rostlo hlavně materiály, ale ani ty nerostly o více než procento a více než procento nestrácel žádný z těch sektorů. A potom pojďme se podívat na jednotlivé společnosti, kde máme mezi těmi nejvíce růstovými: uh, Freeport je tam, Applied Materials, Tesla, Mosaic, Dish Network je tam, a mezi těmi nejvíce strátovými uh, Biogen, Align Technology, eBay, Goldman Sachs, American Airlines, Morgan Stanley a tak dále. Uh, když se podíváme ještě na tu inflaci, uh, tak. Uh, jsem zapomněl se podívat na ty, na ty položky, tak tady před sebou máme, vidíme, že teda rostly zase všechny potraviny, půl procenta meziměsíčně, energie, ty nám teda trošku klesly po tom vysokém, vysokém růstu z těch minulých měsíců. Co tam máme dál? Nové automobily, procento, použité automobily 3,5%, oblečení 1,7%, to, co je opět důležité, to je ten shelter, což je ta velká položka spojená s náklady na bydlení, imputované nájemné a tak dále. To rostlo, to, to rost se stále poměrně rychle, 0,4%. Takže vlastně, jo, celkově poměrně široký růst těch jednotlivých položek, který přispěl k tomu vysokému růstu inflace. Co se týče nějakých dalších věcí, tak včera včera mluvili zase lidi, lidi z Fedu, James Bullard nyní očekává čtyřnásobné zvýšení sazeb za rok 2022. Je podle něj důležité začít dříve než později a v podstatě ve stejném duchu, ne že by měli sazby do čtyřikrát, ale že inflace je to nejdůležitější, co je třeba řešit, tak mluvila včera také Lal Brainardová, takže spousta lidí z FEDu prostě před, tím, před tím zasedáním blížícím se začíná nějakým způsobem signalizovat, že přesně ten měsíc. Um, jinak další věc, co ještě se hodně řešila, tak schůzka mezi zástupci NATO a Ruskem, která teda proběhla a žádného výsledku dosaženo nebylo. Podle šéfa NATO přetrvávají i nadále značné názorové rozdíly, které bude těžké překonat ruská delegace se jako nějak úplně nevyjadřovala, protože ten, ty návrhy prostě nejdřív prostě přivezou Putinovi a pak se nějak asi jako S tím, že Moskva teda chce garance, že NATO nenabídne členství v NATO Ukrajině, Gruzii, že nebudou dělat nějaké aktivity v těch zemích, jako je Polsko, Česko, Slovensko, Maďarsko a tak dále. A což pro NATO je non-starter, takže tam zatím žádný progres v těch jednáních nebyl. No, a ještě jedna věc k tomu včerejšku, a to jsou ty americké zásoby ropy, které se docela, docela pěkně propadly o 4,6 milionů barelů, s tím, že jsou nejníž momentálně od října 2018, takže jedna z věcí, která řekněme té ropě trošku pomáhá. A VT na nějakých 82 dolarech už momentálně. Ropa se pěkně zvedla za těch posledních pár týdnů, to, to, to je určitě pravda. Jinak já toho ke včerejšku zase až tak moc nemám. Nepřišla mi ta sance nějak jako zajímavá, s tím, že ani moc nových věcí se nějak neobjevovalo. Takže tolik té včerejší situace. Když se podíváme na FX, tak včera nám docela pěkně zpevnilo euro v reakci, v reakci na tu inflaci, respektive spíše nám oslabil dolar. Což možná souvislo právě s tím, co jsem říkal na začátku, inflace nepřestřelila koncenzus, možná zpomaluje ten její růst a dolar se dostal díky tomu trošku pod tlak, přestože ta inflace samozřejmě zrychlila oproti, oproti tomu předcházejícímu měsíci, a to tempo růstu meziměsíční, jak říkáme, možná může začít trošičku, trošičku, trošičku zvolňovat. Uh, Libra taky silnější na pádu s americkým dolarem a když se podíváme na ty další měny, tohle je Japonec, který dokázal spevňovat. Uh, tady máme Kanaďan taky silnější, Australan taky a novozelandan samozřejmě taky. Koruna nám taky spevňovala, takže dolar včera slábnul v podstatě napříč uh, většinou nebo všemi téměř uh, těmi hlavními měnovými mě páry. Um, vidíme, jestli ten oslabování dolaru bude pokračovat. Tady na tom euro dolaru jsme, u, jsme, jsme unikli z tady toho uh, pásma konečně. Uvidíme, co, co se bude dít v těch dalších dnech. Um, nebyl bych momentálně úplně nějak extra bearish na dolar, přiznávám se. Myslím si, že pořád jako ty vyhlídky nejsou úplně špatné, ale tak. Uh, obzvlášť protože ECB zatím jako se nikam úplně nechystá s tím utahováním měnové politiky a tak vidíme v těch dalších samozřejmě. Zlato v 1827 taky dokázalo trošku spevnit své se s tím slábnoucím dolarem Tříbro jak bysmet, nějaký 23 dolarů a 17 centů. Na tu ropu jsme se už dívali, tohle jsou indexy teda. Bitcoin taky trošku spevňoval 43 500 a Ethereum nějakých 3300. Tak, dnes, co se týče makrokalendáře, moc tam toho nemáme. Máme tam PPIK v Americe a Claimsy, možná všechny zásoby ropy, teda zemního plynu ve státech. Takže to nebude asi nějak úplně extra, extra důležité. A pojďme se podívat ještě na futures, jak vypadají a. Tady to vypadá, že nám Amerika lehce klesá nějaké dvě, tři desetinky procenta. Zatím Evropa se plus, minus drží eh, poblíž toho včerejšího close, takže eh, lehce nervózní, možná šteční sánce, ale zatím nic, nic úplně zásadního. Od mě je to všechno k tomu včerejšku a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali pod včerejším videem. Tak, Dobrý den, Jardo. Přemýšlel jste o záložním plánu v podobě trvalejšího pobytu v zahraničí v případě nenadálého zhoršení životních podmínek u nás? <laughs> Jaké země máte v hledáčku? A moc, moc jsem to o tom nepřemýšlel. A neočekávám nějaké náhlé zhoršení situace u nás. Myslím, že Česko je strašně klidná a stabilní země v dobrém regionu, takže um, ne, nemám nic vymysleného, zatím. Až něco vymyslím, tak vám tak to vědět. <laughs> Tak, ten vzestup Bark byl asi hodně motivantou tou změnou CEO, snad to nebude jen dočasný efekt, něco, něco jako výměna trenéra ve fotbale. Naštěstí se mi podařilo nakoupit těsně před bodem zlomu a své se na tom, ale to byla jen čistá klika, spíše příjemná, protože pozice nebyla nějak moc velká. Je tam teďka ten jeden z těch zakladatelů, toho člověka, který, tomu ten člověk, který přišel z toho Amazonu, tuším, tak ten je pryč momentálně. Nevím, co si o tom myslet, no. Um, on tam taky moc dlouho nebyl, mám pocit, ten, ten, člověk z Amazonu. Ale já myslím, že ten růst hodně souvisel s, tím, s tím, s tím guidanceem co zveřejnili. měli jako solidní, solidní, čísla, jestli se napletu. uvidíme, uvidíme, uvidím, těžko říct, no, co, co, co byl ten hlavní důvod. Uh, tak ahoj, já ještě k tomu maximálnému počtu hospitalizací v USA. Podle New York Times je sice počet hospitalizací na maximum, avšak obrovské procento, někde jsem čítal, že je to mezi 50 a 65 uh, boli, procenty bylo, uh, boli lidi, kteří mají jiné závažné problémy a na covid byli testováni až po přijatí. OK. Takže jako z toho grafu jde vidět, že ta čísla docela rostou společně s tím počtem nakažených, takže... Ale jo, jako, nevím. Uh, ve finále důležité je to, co bude dělat americká vláda, jak na ta čísla bude reagovat, jestli nějak teda. Tak, dobrý den, nadal Předpokládám, že asi víte o nespočtu studií, které ukazují, že stock picking nedává smysl a drtivá většina investorů se tímto připravuje o peníze. Tím tedy nechci kritizovat sám, nechci kritizovat sám také s malou částí portfolia trochu spekuluji. Zajímalo by mě ale, jestli k tomu přistupujete tak, že vám něco říká, že zrovna vybudete tím výjimečným nebo to berete prostě jako drahý koníček. Říká se, že to nejhorší je mít štěstí na začátku, protože ho pak člověk považuje za um. Sám s tím také bojuji a od spekulování se musím držet na sílu. Připomíná mi to kouření, kdy lidi také ví, že jim to škodí a přesto to dělají. Je psychicky hrozně náročné přiznat, že v investování je nejlepší strategie nic nevymýšlet. Váš pohled na toto téma. Tak Lukáši, v podstatě vy jste téměř přesně moc kdo přesně řekl, tady prozradil jednu z těch mých rad, kterou jsem dal do toho roku 2022. Jedno z těch pěti rad, to znamená, že se lidi uvědomují, že v většině případů pasivní investování vítězí nad, nad aktivním. Co se mě týče, tak vždycky vzpomínám tu statistiku, mám pocit, to bylo jedna těch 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 věc. já jsem to možná už tady říkal, ti švédští řidiči, že se dělal nějaký průzkum, že 90% řidičů si myslí, že jsou lepší než průměr. <laughs> Takže já myslím, že u těch investorů to bude možná 95% investorů si myslí, že jsou lepší než průměr. E, nebo možná, že dokážou udělat peníze, tak by to možná ještě řekl. A no já jsem samozřejmě jeden z nich, já jsem samozřejmě jeden z nich, ale, ale um, jestli to je pravda nebo ne, tak to se dozvíme až tak za 20 let možná. A takže, samozřejmě, kdybych si to nemyslel, to nedělám, jo. tak uvidíme, no, třeba se pletu, třeba, třeba, ale víte co, minimálně, mě to, mě to baví, jo, a drahý koníček, drahý koníček to není, protože, mně um, to zatím nic nestálo, takže uvidíme, no, samozřejmě, máte pravdu v tom, v tom, co píšete, máte pravdu, já taky všem radím uh, uh, investovat pasivně, protože to sám nedělám. Tak, dobrý den, Rado. mohl byste se prosím podívat na akci společnosti Viatris. Dividendová akce je do zdravotnictví zaměřená na generické léky. Podle technické analýzy vypadá dobře. Jak to vidíte z hlediska tržní ceny? Díky za váš pohled. Viatris, jsme tady už párkrát měli. A... Vždycky jsme to tak jako s tou tevou nějak spojovali. To je další výrobce generických léků, který je docela levný. Pokažte, co se tam změnilo nebo nezměnilo. No moc se tam toho nezměnilo, protože... Já ta nevím, proč jsou tak velké ta, ty rozdíly v těch výsledcích za ten, za ten dosavadní rok 2021, a ten konec toho roku 2021, kdy mají mi 4,5 miliardy uh, dead income. Každopádně podle těch výhledů prostě i let, by letos, let, letos měli udělat nějakých 4,5 miliardy, to znamená, tam by samozřejmě proběhlo nějaké to spojení že jo, toho Pfizeru, toho, toho Spinu a tak dále. Takže tady se u, očekává v podstatě u té firmy, že bude dělat nějakých 4,5 miliardy Um, roční ročně na net income, uh, free cash flow, nějaký 2,6-3 miliardy, takže uh, sice ten dluh je vysoký, to je to určitě pravda, ale vzhledem k tomu, vzhledem těm potenciálním ziskům je tam docela pěkný price earnings, který je, je samozřejmě jako výrazně, nebo price to free cash flow, který je samozřejmě jako výrazně snížený částečně, uh, Díky tomu, že, že je tam ten vysoký dluh, no, tak uh, Teva je na tom velmi podobně. Já osobně jsem si vybral Tevu, hlavně kvůli tomu managementu, co tam je. A beru to jako pozici, na kterou je potřeba si počkat, protože samozřejmě to snižování dluhu je něco, co prostě vlastně trvá. A u toho Beatrisu by to teoreticky mohla být podobná story, i když ty zase až tak dobře já neznám. Já jsem si tak jen něco málo někdy si četl, ale úplně do toho jako nejsem do těch čísel, takže Nedokážu nějak jako víc vyhodnotit, jak moc reálné ty výhledy jsou. Ale je to jeden z těch dalších výrobců, výrobců generik, který se zdá být relativně levný. No. Tak uvidíme, jestli, jestli se jestli se to potvrdí v těch dalších letech. Tak se to trochu zvedlo v tom prosinci, ale dnu teda, ale pořád. To plácá kolem těch 14 plus minus nějaký ten dolar. OK, jdeme dál. Dobrý den, trochu nerozumím včerejšímu vývoji na eurodolaru po zveřejnění CPI. Očekával bych spíše posílení dolarů k euru než obráceně. Je prostě zřejmé, že Fed bude brzo zvedat sazby, zatímco ECB o tom zatím ani neuvažuje. Něco mi uniká, jak to vidíte vy. Děkuji za, va, za odpověď. No, já si myslím, že samozřejmě je, je to jasné, že Fed bude zvyšovat sazby a to už je dávno zapoštěno v ceně. Ta změna, řekněme, která přišla po tom zveřejnění CPIK, je podle mého názoru ta, že se trošku ulevilo investorům v tom, že ta inflace nebyla vyšší. Můj názor na to. Jo. Že, se to že se to pouze trefilo do koncenzu. Ale jako souhlas, že, že jsem určitě taky nečekal, že pokud ty výsledky budou stejné, takže ten dolar tak oslabí všude na všech nových párech, tak mě to trošku překvapilo. Tak, dobrý den, rád bych se zeptal na dvě otázky. Jakým způsobem jsou v XTB vedeny akcie, případně ETF na jména investorů, který si daný CP nakoupil? České akcie jsou zavedeny v CDCP, ale je nějaký takový registr i pro svět, kde se dá ověřit, že, žádnou že danou akci nebo ETF fond opravdu vlastním v případě, že by broker zkrachoval. Uh, jak je to u jiných brokerů, které umožňují nákup tzv. frakcí nebo... Jo, OK. Víte co, já nevím, jak je to u XTBčka, nevím, zkus se na to poptat, když tak někoho na salesu, většinou tyhle ty akcie jsou napsány na jméno broukra, ne na jméno těch jednotlivých lidí, kteří je potom vede uh, samozřejmě uh, jako na těch, těch, jednotlivých lidí, ale tohle jako přesně netuším, doporučuji obrátit se na sales-zavináč sales.cz, uh, kluci vám tam poradí, oni to ví všechno. Tak. Preference akcie mají přednost při výplatě dividendy, ale nemají hlasovací práva, jasně. Ještě tam nějaká přednost, mám pocit při likvidaci podniku, mám, jestli se neplatu. Tak, dobrý den, rozdíl u SoFi může být způsoben vlastnictvím platformy Galileo pro vývojáře ve fintech odvětví a tím pádem větší potenciál pro další akceleraci růstu, nevím, hádám, taky nevím. Poprosím vás o názor na akci Tinto. Martin, já vás poprosím, trošku se nám o nich rozepište. Samozřejmě víme, že to jsou těžaři, ale něco zajímavého k ním aspoň. Je tady nějaký input od vás k tomu, pak se na to podíváme. Tak, proč se vám ta akce líbí, já nevím, co vás zaujalo a tak dále. Tak, jdeme se podívat na Maže mi to dotazy. My jsme skončili. Tady, myslím. Tak. Zdravím, Jardo, předem se omlouvám za další komentář. Lending Club má schválenou bank charter. Sofi na schválení bank stále čeká. Jo, to vím, ale říkám si, tohle by spíš měl být důvod, proč by měl být Lending Club trošku dražší, ne? Když už to mají. No, každopádně, to je ten zásadní rozdíl, tady píšete, plus odložení splácených studentských půjček neustále podlužované nařízení ze strany vlády, pokud toto nařízení zruší, výsledky SoFi budou ještě výraznější. Po schválení bank charter by mělo ocenění SoFi vystřelit výše, otázkou je, kdy to bude. Pokud by to nebylo schváleno, cena by mohla jít níže. Je silný support, za který nakupuje 13 dolarů. Obecně se očekává schválení bank charter před finále Super Bowl 13.2.2022 které se bude konat na SoFi st Stadium. <laughs> Měl by to být další akcelerátor, obrovská reklama. V finále by mělo sledovat 100 milionů lidí v přímém přenosu. Jasně, marketing a vedení má SoFi lepší než Lending Club a ta jejich aplikace je vynikající, uživatelsky velmi přívětivá, ale máte pravdu, že mnoho lidí si na SoFi stěžovalo kvůli tomu vysokému počtu nových uživatelů. Co se mi na SoFi nelíbí, je ten humbuk kolem této společnosti, investování momentálně zažívá obrovský boom. To se může časem změnit, například takový disk má pro mě mnohem větší potenciál do budoucna. Na druhé straně, ta jejich apka je velmi pohodlná. Nákup akcií, krypta, půjčky, vše v jedné apce. Expansie do Hongkongu, notový kontrakt s NFL, to nevím co je a Twitteru notovi notový kontakty, nevím, nebo nový nevím. E, vymýšlejí stále nová vylepšení aplikace, něco na styl investiční sociální sítě. Toto testují nyní v Hongkongu, jak se ml mladým budou líbit nové světilka. E, je to velmi zajímavé. E, osobně se, so se mi Sofai líbí jako unikátní produkt, i kdyby to chtěli klasické banky napodobit, Sofai už má obrovskou konkurenční výhodu. No, tady taky píše o tom Galileo. E, chtěl jsem mít pozici ve finančním sektoru a zároveň jsem nechtěl kupovat klasickou banku, protože jsem koupil SoFi za cenu 6x pro sales roku 2022. Pokud to vyklesá na polovinu, nebudu se zlobit. Děkuji za tipy, a, ale také bych, s, jo jasně, teď tomu diska ještě. Ok, no tak já děkuji za info, e, nevím přesně, Říkám, to, že nemají charter, to mi spíš přijde jako nevýhoda oproti Learning Clubu, ale oni asi dostanou, jako, ale i tak. A s těma studentskými půjčkami to nevím přesně, jak to tam je, to co se budu ještě muset, muset, podívat. Vím, že se to tam nějak jako řeší, ale já úplně jsem se na to nedíval. Ale nevím, jestli to, co jste napsal, je, je pro mě jako dostatečně silný argument na to, aby ta akce byla skoro čtyřikrát dražší než Learning Club. Možná, nevím, jak je to s tím Galileem, no, nevím, Přijde mi ten gap velký, no. Každopádně díky Romane za, za super comment k Sofai. S tím super bolem to jsem teda fakt netušil. Tak dobrý den, Jandoslave. rád, bych se, rád bych vás poprosil o čísla, případně názor na společnost Lithia Motors. Jedná se o prodejce ojetých i nových aut v USA. Společnost dále nabízí klientům i financování a servis. Lidia se snaží penetrovat online trh prostřednictvím vlastních stránek Driveway, což se jim docela daří. Projeci aut USA jsou velmi rozdrobení, 10 největších hráčů má pouze něco kolem 10% market share. Lithia patří mezi top 5. V tom je příležitost pro Lithia, jelikož rostou mimo jiné právě skrze akvizice. Cílí na návratnost 15% zisku po daní a většinou se jim daří Dosáhnout ještě lepších čísel. Zároveň mají velkou retenci zaměstnanců akvírovaných společností, což mi připadá jako dobrý signál. Navzdory této strategii prakticky nevydávají nové akcie, ale nákupy provádí díky reinvestici zisku a vydáváním dluhopisů. Dílství nových aut USA fungují malinko jinak. Jednotliví výrobci udělají, udělují práva prodávat svou značku a snaží se o združení rozhodnutí o udržení rozumné, ale nikoliv přehnané konkurence a jistou formu, formu monopolu. Celkově má Litia v plánech zvýšit svých počet prodejních míst aktuálně 266 na 500. To by mělo pomoci profitabilitě, například tím, že bude snažší přesouvat auta do míst, kde je vyšší poptávka, tedy z jednoho prodejního místa na druhé. Jasně. Litia počítá s tím, že bude rozdělovat provozní cashflow následně, to znamená 25% capex, 65% akvizice, 10% buyback a dividendy. Lidia si dala za cíl dosáhnout EPS 50 dolarů na konci roku 2025. V této projekci počítají s předcovidovou marží i s větším nástupem elektromobility. Společnost mi je sympatická orientací na ziskovost a akcionáře, zároveň mi jejich strategie připadá rozumná a historicky ověřená. Společnost se obchoduje aktuálně na Price earnings 8,5. Je pravda, že aktuální zisky jsou lehce nafouknuté díky lepším maržím, které jsou následkem nedostatku aut na trhu. E, to si management uvědomuje a počítá s tím, že dojde během příštího roku k návratu do normálu. Jo. E, to by ovšem měli vykompenzovat akvizice a organický růst. Dlouhodobě se multiple pohybuje mezi 8 až 15. Aktuální cenu mi přijde mi nepřijde špatná za předpokladu, že firma bude držet, že se, firma bude držet svých plánů. Rizika vidím ve větším nástupu elektromobility, který by mohl snížit potřebu servisu. Druhé nebezpečí je cykličnost trhu s auty, který odráží stav ekonomiky. To by mohlo zapříčinit strmější propad ceny akcie, podobně jako bank budu rád, pokud se můžete na čísla předem děkuju. Tak Petře, díky za super uh, dotaz a jdeme se na ně podívat, krásně se to popsal. Lidia. Ukažte, jak jim pomohl ten covid teda. No, pěkně. 2021 to vypadá, že budou mít s nějakých 22,5 miliardy, což je 72% nárůst proti roku 2020, který sám o sobě byl docela dobrý. A růst zisku v nějakou miliardu ze 400 milionů v roce 2020 a 200 milionů 2019. Teď je samozřejmě otázka, kam ty tržby a ty zisky potom odeznění toho covidového boomu půjdou. Jo. Za letos se očekává další miliarda v zisku na 26 miliardách tržbách, takže ten koncept je takový, že ty vysoká čísla budou držet. Um, ale to je potřeba se dívat, no. těžko říct, jak, jak ta, čí, kam ta čísla se potom jako zase dostanou. No. Takhle ten multiple samozřejmě vypadá pěkně, ale, ale jako to víte sám, že? že, pravděpodobně bude nižší. Ale i tak, pokud jsme na nějakých osmi, jak píšete, tak byli na, na, dvojnásobku, nějaký 16, tak to pořád nemusí být úplně marné, pokud se té firmě podaří růst taky takovým tempem, jakým třeba rostla v těch minulých letech, jak jste psal prostřednictvím těch akvizic. Takže tu vaši jako ideu Chápu. A proč ne, pokud se podaří prostě expandovat i nadále, tak to můžou být docela pěkná čísla s tím, že tam máte ještě takovou jako opci na to, že pokud by ten letošek byl fakt jako silný, tak v podstatě jednu devítinu toho market capu dostanete během roku 2022 zpátky. Dluh je tedy miliardy Řekněme, že nějaký desetinásobek toho, co dělali před tom roce 2020, tak OK. Možná by mohl být už trošku nižší, vzhledem k tomu, že ten business je cyklický. A to bude možná taky jeden z těch důvodů, co trošičku drží třeba i ty valuace, on se může držet trošku níž. No. Když se podíváme na ty multiples, tak jak se to, jak se to vyvíjí historicky. 16, 11, 12, 16, 16, 14, 12, 13, 7, 12. Je teda nějakých 8, 7, no. Mají ty segmenty ještě import. Jo, může to, být, může to být zajímavá věc, pokud tomu věříte. A pokud očekáváš, že ten růst bude pokračovat. Jo? Samozřejmě, když přehledeme ten COVID a se vrátíme na nějaké normálnější čísla. No. Problém je ta cykličnost, fakt jako asi uh, po tom extrémním růstu za letošek a možná za tom, po tom silném roku, za ten rok 2022, tam asi bude nějaká, nějaké zvolnění a něco, co ty akcie možná může dostat pod tlak. No, no, Přece jsem to docela vydostojil v tom roce 2020. Teď už to koriguje od toho března 2021, takže ten trh asi úplně se nepředbíhá. A tak je potřeba možná počítat s tím, že, že tam může být nějaký, nějaký, dip v případě, že to, že ta čísla začnou spomalovat. No. OK, díky za super tip, jdeme dál. Doplnění k dotazu ohledně Metaverse projektu. Dobrý den, Rado. pouze doplnění ke včerejšímu dotazu k Metaverse, kromě Facebooku, respektive Meta, který má Horizon World. Jo, Horizon World, tak se jmenuje ta platforma, tak to se sedmno vzpomnět. Když si to dáte do YouTube, tak uvidíte, jak to vypadá. <laughs> Existují i další Metaverse projekty, Microsoft Mesh, využití Mesh pro uh, MS Teams. Uh, jasně. Od Apple je apka na, na skenování objektů z reálného světa a jejich převedení do VR. Nvidia má svůj Omniverse. No, dělaj na tom, jo... Je to, říkám, takový buzzword, no, jako... Eh, jsem sám zvědavý, co z toho vyleze, eh, kdo přijde s něčím fakt jako... Eh, co si získá k pozornost, aby se z toho nestaly druhé Google Glasses, no. eh, já jsem momentálně nejvíc, nejvíc, očekávání mám momentálně spíš od těch decentralizovaných platform a možná od Facebooku. A to protože ten Facebook to fakt jako investuje těžce. No, a to, na to jsem zvědavý. Ty další jako nějaké meetingy virtuální, že tam budou mít avatary, já nevím, no, to, to mi mě moc jako neříká, že, že to je něco revolučního. Tak, Jdeme dál. Poznámka k Zillow. Co se týče zilou, které se tu včera probíralo, tato firma upustila od platformy iBuyers, což jsem se zdrojů pochopil, prý se jim to už nevyplácí. V tomto ohledu se dle predikcí stane lídrem v USA monopolem firma Opendoor, jejíž podnikání je postaveno také na iBuyers, to znamená Open Door nakupuje online za cash nemovitosti od jejich majitelů. Pro prodávající je to zrychlený proces bez prodlev, když chtějí dům hned prodat, nemusí se o nic starat. Opravy, vyšperkování domů či bytu před jeho prodejem, papírování, změna, rušení různých pojistek či dodavatelů energií, prostě všechno, co je, procesem, co je s procesem prodeje domu bytu spojeno. Jinak řečeno, jeden den se vám ve svém bytě bydlíte, další den ho prodáte a třetí den se, může se můžete nastěhovat do jiného bytu. Toto všechno a náklady s tím spojené vezme na svá bedra Open Door, který pak nakoupené nemovitosti ohodnocuje přes jakýsi fikaný automated valuation model a následně dům nabídnek k prodeji. Snad jsem to fungování Open pochopil správně, asi to hold dělat líp než zilou, když se buyer stále drží, uvidíme. Pepa. Já nevím, no, já si já, nějak já tady ten model přijde mi to trošku zvláštní, jo. je to taková v podstatě uh, uh, jo, když máte, když máte ojetinu, dáte to do bazaru a ten ji potom prodá, jo. výsledkem toho je většinou to, že v těch bazarech jsou spíše tam méně kvalitní auta, a jestli to nebude tak, že uh, ty kvalitní domy za nějaké jako dobré ceny vykoupí ti drobní spekulanti a zase tady u těchto těch jako platform zůstanou nějaké domy, které tě, um, mají nějaké mouchy. Jo? A oni, to tam, oni tam dají nějaký květináč potom zilou, nějaký pěkný obraz jo? a tak dále, pak to prodají za víc. Jo? <laughs> Já nevím, tohle, nevím, jestli tohle je úplně vhodný segment pro takhle velké položky, jako je, jako je dům si tohle hodná strategie. No. Chápu to u aut, u nějakých dalších věcí, ale domy moc se mi ten business model nelíbí. No. Takže jim držím palce, ale nevím, vidím tam spíše jako spoustu potenciálních problémů, než, než, než něco revolučního. No. Ale tak a třeba se platu. Každopádně díky za, za poznámku, Honzo, teda Josefe. A pak tady máme ještě... Jo, teď jsem ještě přeskočil jeden ten Sofaj. Ahoj, já při své investigativě ve fintech sektore jsem narazil na zajímavý graf, podílou na trhu personal lows. Vidno na něm například, že Lending Club výrazně klesaly podíly na trhu, co může být důvod nižší evaluace Lending, což může být důvod nižší evaluace Lending Club oproti Upstartu a Sofi. Mně se osobně nejvíc páčí business model Upstart, alebo nepůsobí disruptivně oproti tradičním bankám, ale snaží se o kooperaci s nimi. S tím souhlasím, jenže ten graf, já se tu nevyznám. Lending Club je co? To je to, bude asi to světlo modré, jo je tady nějak, jo to je zajímavé no, jestli to jde teda jenom do, i když jde, ale počkat, to je zase jenom do Q3 2020, což znamená covid, že jo, chtělo by to být, jak ta čísla se vyvíjela potom no. Každopádně díky, díky za uh, za koment. A tady jsem ještě taky přeskočil jednu věc, nevím kam se dívám, Dobrý den, otázka to není, ale je to odkaz na jeden zajímavý report. Kdo má zájem o víc info o metaverse, tak přímo na stránce Goldman Sachs si zadejte do vyhledávání metaverse a klikněte na odkaz Farming the Future of Web3. Metaverse Edition je to 20-stránkový dokument z Decembra, který se snaží vysvětlit věci od základních principů fungování až po market opportunity. Vzpomínají se tam už fungující spolupráce mezi Robloxem a Gucci, Nike, Vans, Chipotle a tak dále. Snad to aspoň někomu pomůže. Super, díky moc, Andrej. No, jo, tady ty, ty spolupráce, to je, to, je, to je možná ta cesta. Vy potřebujete prostě vytvořit něco, kam nalá, nalákáte komunitu lidí, která tam něco bude dělat a bude to bavit, a pak už jenom budete prodávat. Jo. Stejně jak to dělá Facebook se svou platformou. Tak a poslední je tady PostNL. NL. Ahoj, Jardo. Mohl by se spodívat na společnost Post Myslím, že společnost není třeba nutně představovat, její název to vystihuje. Operuje hlavně v Beneluxu, Zajím, zaujalo mě pár věcí. Firmu jsem nestihl ještě hlouběji rozanalizovat a tedy jen zběžně. Price earnings něco málo pod 6, dluh udržitelný, na, na ruce je také nějaký ten cash forward yield kolem 10, firma moc neroste, ačkoliv to se může změnit, lidé si více zvykají na nákupy spoza počítače, sám si na to sám si, sám si nám toho příklad, jo. Firma je z předchozích highs dolů o 25%, nicméně uvádí, že uh, zatím mohly být Zatím mohl být i pan Křetinský, a zde zároveň narážím na nevýhodu firmy. Je, je, jakože to nakupovala, pak přestala, to spadlo, nebo jak to myslíte? Uh, pan Křetinský s panem Tkáčem jsou 20% akcionáři 20 akcionáři firmy, což nutně nemusí znamenat pro společnost nic dobrého. Velká koncentrace síly v jedných v jed, v rukou. Uh, mohl by se na společnost podívat svým zkušenějším pohledem. Děkuji za tvoji práci. Tak ty jsme tady už taky měli. Uh, se docela líbili. byla to jedna z takových těch jako evropských pěkně nadceněných firm, Trošku možná konzervativnější e, typ, ale to není nic na škodu. Oni tam měli docela pěkný důst těch čísel, taky díky covidu, 14% nárůst. Mám pocit, že se o tom tady už jsme se bavili a jestli tam neproběhla nějaká restrukturalizace, nebo takového, tady někdo mám pocit psal, ale nevím, jestli to dobře pamatuju. Každopádně ta čísla vypadají hezky, asi tomu pomáhá covid, asi tady bude taky nějaké, řekněme, pokud by se situace normalizovala, možná nějaké lehké zpomalení toho růstu um, nebo možná snížení třeba těch tržeb, ale těžko říct, jo. u té pošty to tak, tak by nemusí, jo. ty lidi fakt nás návyky mění a, a klidně můžou. Uh, už prostě pokračovat v těch nákupech i do budoucna, což jste myslím, zmiňoval taky. Takže tady to není tak jisté jako třeba u těch, u těch prodejců uh, automobilů, jak jsme se tady dívali. Ale ty. Jo, mně se, to, mně se to docela líbí. 1,9 miliardy market cap, dluh je nízký, nějakých 300 milionů bude ten net debt. jsou um, uh, v zisku, free cash flow mají taky nějaký 250, 230 milionů. Předtím, že budou, mít nějak, že budou dělat nějaký 200 milionů, no, tady se očekává 186 na ten 2022, to znamená multiple nějakých 10. On to je pořád docela v pohodě pro firmu, která nemá v podstatě žádný dluh a je v naprosto stabilním segmentu, takže jo, mně se to líbilo předtím, líbí se mi to teď, v podstatě tam nemám, ale pro lidi třeba co hledají něco konzervativnějšího, jo, co dává nějakou prostě, jo, kolik je ta dividenda, on tady hodně skáče, ale 10% mají dividendu momentálně, tak naprosto tomu rozumím, že, že si to někdo vybere, protože mně se to taky docela líbí. pošta, rozváží vásilky, stabilní biznis, který asi jako nic moc úplně nehrozí v nadcházících, nadcházících letech. No, určitě bych šel po tom managementu, co to co tam je za lidi. Um, Ani report, jsem si o nich přečetl. Um, to, že tam je křetinský skáčem, já to nevidím jako něco úplně negativního. Um, jo, záleží, jak moc jsou aktivističtí, jestli vůbec. Um, bych neviděl jako úplně nějaký problém. Takže jo, tohle je akce, která se i mně docela líbí. Tak jo. Takže to byl poslední dotaz, děkuji za něj a za všechny ostatní samozřejmě. Pište dál, uslyšíme se znovu zítra, mějte se krásně a zítra zase naslyšenou.